Jo. No. Jdeš dobrý. To nemusí vypočovat, když to je to samý, že? To je jenom takový malinký, hodně malinký. Fá, že tady bude pepř. Třeba, že by to byla kulička s kuličkou. To ne, když jsem zkousla. Hele, ani vůbec mějte tu lidičku, prostě je to malinký, jo. A Julče, počkej, vem si do druhé ruky vodu hnedko. A když tak, abys to zapila. Jo, to nemáš taky do druhé ruky vodu, jo. No. Jdeme do druhé ruky. Jo, kafe. Tak. Mě taky vodičku. Počkej, ty ještě nemáš nic. Už něco si. Můžu tu vodu? Jo, v druhý ruce. Jo. Kafe. Jo, teda. A ten pak. Vodu, tady to můžeš zapít. Já nic. Kafe. Tak jak jíme? Ale je to ještě horký. Jak to chutná? Chutná? Nevím. A co vy na to? Ano. Nápadně. Ty máš taky. Já To jsem zvědavý, co to bude říkat maminka. Bára nám jí tady nudle. Bára bagruje. Andy mi to moc chutná. Jak se vám líbí právě? Super, já si to máš neužívám. Nejlepší je trochu skupit tu vodu. No takhle. Už to máme vychytaný. Honza se tak těšil, že se to bude rochnit, že nevím, že nebo udělat, jako by to mu nedošlo. No, jako teď přijet, tak to má, tak nám to tady zavře, jako. No to, to je sásata. To jsme asi neupřicali, že vlastně jsme na věku. Ukaž, jak jíš, Petře. Tak se na to podívejme. A ty? Ukaž, jak jíte co? Normálně. Vází pan Pátě, ukažte, jak jíte. Tak ukažte, vemte to do hrstě. Vypadá to jako, že je to horké. Vypadá to čím nějaký kůže. Dobrou chuť. Zbyla na močinu, každá je. Ale dáš to říci, ne? Ukáž nám, jak jíš. No, já nevím, já zatím míchám. Musíš želet. Vařené provázky. Odkud začít? Je to horký. Tak to jde pomá rukama. Já si to přidržím. Hej, polejte si rukou vy dva. Je! Ruka nebude. Hej, Marka, to je sochka.
Kalíčko ti tam dělá. A sluníčko. Pyramid Borsu, dáve, pelky, tím jsem den vize, hikavére. A jsme tam. A kde je to sluníčko? Zahára. Fuj, tady. Období nečeký. Takže. Milo rozbahněnej. Teďka. Všichni do jídelny. Dobrý. Prostě. Tady dvě holinky. To je třeba tady někde. Na misku, dobrý. No, Jarzo, počkej, dole. A Honzi, ty nemáš co dělat. Je, hele, to je všechno. Co dělat? To je vtipné. Co jako natáčí? Jo, a my to nevypadá, že jsi normálně malý. Ráno 7 hodin. Jsi mrcha. Michale. To je 12 večer, satanista. Takže já budu sedět, takže to nevědí. Až teď večer, jak si dělám odikůli. Mhm. Já si víc číslo jen. Tak jsem takhle nechal šlapat. Že, já nevím, on mě tady rozptiluje, že jo? Že tady vůbec nemá co dělat. Mhm. Tam nemůžu být kamena. Mary, já už ho vidím, jak... Tady má cenu! Nejde, granát, a ukáž nám granát. Jo, ukáž nám granát. To je pravda. Když mu ukážete kladivo. Ukážu vám granát. Dám dvě. Tak tohle teda taky drzá. Nahoře ještě. Udělaných drzích soch. To jsou drzí. Mňamy. Máš nějaký tlaky? Mňamy. Bye bye. A tak. Ty tě taky natočím. Zdravím mámu. Ahoj mami, chtěl bych ti říct, že se mi na tomhle táboře velice líbí. A že jsem rád, že jsi mě sem poslala. Doufám, že mi také pošleš nějaký dopis nebo balíček nebo tak něco. Ahoj Honzík. Crr. Ha. Vy s tím do háje. A teď to nepíplo. Ale já pozdrav domů posílat nebudu. Tak ne, nech to. Zbláznila. Ať jde mám říct něco. Zadarmo. Dám vám říct, když mi dáte tím.
Ale není žádný škara. On říkal, nenatáčej to, a teď je to přece jenom trapný. Brutalita. Brutalita, brutalita, brutalita. A to není žádný přejmení zadarmo, jak to máme jako získat. Něco. Dám vám říci. On říkal, řekneš nám to ty v sarkofáku. To. Bohušu, pospěš! Vem to nejmenší, vem to malý. Já bych jem, až tady budou všichni. No, tak jo, tak jdeme. Jdeme na tvůj jíst. Kdo jsi ty? Bubák. Jo, bubák. Trašák dozřelý. Odstihodná faraonko, čehož ode mě žádáš? Dám ti knížku, když mi dáš si. A co mi dáš ty? Nic, nic, ale už jdou. Podívej se na blbec. Až tady bude celá skupinka, jim to dej. Za granát vám dám svíčku. A za svíčku nám dej co? To vám neřeknu, to musíte vědět sami. Děkuji. Díky. Počkej, svíčka je co? Za granát svíčka, za svíčku sirkej, starý záchod, starý záchody. Tak jdeme. A, jen pomalu. Co dobrý, co? Pan Kuba jako je fakt. Nebo jít za co mi dáš ty? Tři klíče. Tři klíče z bílého kamení. Záběr. Pája nemůže. Už tady vám u tebe někdo byl. Jako se na tebe minimálně jenom podívat. Ale do čtyř. Jako do čtyř. Tady byly všechny. Byl tady Peťa, Matou. Já tady nemám čas, kdybys mohla zapisovat čas jako čas. Jenom stopky a oni poběží společně všechno. Ne. Po jednom. Po nějakých. Ale po nějakých intervalech. Takže ne, že doběhne jeden, bude další dvojice. Mám to se po intervalech, že tam nejkam nahoru. Takže bejte mu, tak až vyběhne první, tak si to prostě pustím ty stopky. Ale bude to jako časem jdu, protože... Mike Věták. Cože je druhý level? Levá ruka, levá ruka. Tak, kyslá vodební, co si ty? 29. Pravá noha, levá noha. Vždycky se to počítá od toho levýho, jako levá ruka, levá noha, nebo levá ruka, levá noha. Jenom, jestli se zavážou bubák.
Můžeš si napnout na to? A víš to? Jo. Já jsem na tuto stranu. Budeme mít třicítku, teď máme dvojku. Máme jedničku a dvojku. Já, Zeus, pán všeho božstva olympského, lidu řeckého, jež rozprostírá se pod Olympem. Quanona Zeus, humana, et denique et etrum ratio a forvis, quam den torene reposi posi. Já, omnique semper intermende, cade porcente tempore haec asceper. Culturos ateque provencuros. Ze kterého slížím na lid řecký, můj pozemský lid, vynikající bojem, mořeplavbou, zemědělstvím, architektonickou krásou a vzdělaností. Dein fos semper vivendir. No, tak pokračuj. Kanál. Kanál. Viděli jste opravdu někdy něco takového? Nic. Nic. Perfektně. Jsi totálně šik mluvou. Já hodím nohu, součet je tak se. A my řekneme, jestli v dalším hodu bude víc.